Tak to bylo velmi těžké. Samozřejmě my jsme se dostali do velmi těžké situace. Těch bodů jsme nahráli velmi málo, takže samozřejmě pro nás teď už každý utkání následující je kriticky důležitý a se prostě na to musíme dobře připravit a to utkání zvládnout. Ideálně za 3 body. Tak my se hlavně musíme připravit dobře na ten Hradec, který samozřejmě je o to víc nepříjemný, že zase hraje ve 3 obráncovém systému. Čímž jsme tady víceméně měli problémy trošku, nebo i Baník v minulosti. Takže samozřejmě tam mají vysoký hráče úrostlý, mají to mužstvo dobře nakombinovaný, mají tam technický hráče, který fotbal umí hrát, mají tam i vříče postivý, to mužstvo je to vyvážený, je velmi nepříjemný, je takový konstantní, takže samozřejmě bude to hodně oběhání o soubojích a k tomuhle se my musíme tam soupeře vyrovnat. To je jeden ze základních atributů, který samozřejmě v tom utkání byl rozhodný. Tak jsou tam rozdíly velký, my ty dvě utkání, co jsme hráli venku, tak si myslím, že 1,5 poločase, nebo respektive, jak si řekl, druhá půlka na Bohemce a Jablonci, si myslím, že to byl velmi slušný výkon, nebo asi nejlepší výkony. Je to rozdíl, tak samozřejmě v Baníku jsou velmi nároční fanoušci, což je samozřejmě správný, ty utkání doma jsou z tohohle pohledu složitější, i když samozřejmě já musím říct, že fanoušci pořád i za stavu 1-0 jsme tady pozbuzovali, pak samozřejmě jsme tam zdáli, jak se to samozřejmě taková ta zloba tam objevila, což je ale pochopitelný, my to prostě musíme zjít a brát to, jak to je. Ale samozřejmě trošku rozdíl v tom, že doma ty mužstva více nám zatáhnou, víc brání trošku, my se tam musíme dostat o kombinaci a tak dále a to se nám samozřejmě úplně hlavně s tím Brnem doma vůbec nedaří. Prostě bylo to nepřesný, ztráceli jsme jednoduchý míče, prostě mě se problémy v kombinaci, přesto samozřejmě jsme tu branku střelili a měli to utkání jednoznačně zvládnout. Takže samozřejmě my ty utkání venku jsou trošku jiný. Jdete trošku níž, hrajete víc dobrý půl, soupeři hrají jakoby doma, takže samozřejmě malinko víc to taky otevírají, máte tam víc kulinek vzadu, takže samozřejmě z tohoto pohledu to trošku jiné. A ten tlak samozřejmě venku na ty hráče je nižší, ale jako jsme Baník Ostrava a pokud my všichni tady chceme pracovat, my hráči, trenéři, tak si prostě musíte na to, že v Baníku je tlak a že to je velký klub a tohle prostě my musíme zvládnout. To je zase o tom, kdo si jak ten tlak připustí a je potřeba i kluky sklidnit prostě, začít od jednoduchých věcí, od práce prostě, od poctivosti, o tom, aby jsme jezdili po zadku všichni a nechali tam všichni, aby cítili ty lidi, že hráme za Baník a že tam necháme, prostě odevzdáme se to, co v nás je. Zdravotní stav je víceméně, všichni hráči jsou připraveni do utkání, takže máme kromě Laca Almáši samozřejmě, který je pořád o tom.